Zdravotnická záchranná služba hlavního města Prahy má s sebou v Řecku čtyřkolku Polaris Ranger 1000 XP. Její výhodou proti hasičským čtyřkolkám je to, že disponuje ambulantní nástavbou pro uložení zdravotnického materiálu a pro transport pacienta, především z obtížného terénu. Zdravotnická zástavba má také tu výhodu, že obsahuje velké množství uložného prostoru a v tom jednom podsedačku máme uložené i satelitní spojení. Ať už je to satelitní telefon, tak satelitní internet. Jako případné zázemí sebou vozíme také naši mobilní základnu. Technické vozidlo Iveco je vybaveno jak prostředky pro technické zajištění odřadu, to znamená nářadí, různé další vybavení, ale je především vybaveno zdravotnickým zázemím a i zázemím pro vedení administrativy. Vozidlo je dále vybaveno kamerovým systémem s možností dálkového přenosu obrazu a poskytuje veškeré možné zázemí, včetně dodávek elektrického proudu cestou elektrocentrály. Zdravotnická záchranná služba hlavního města Prahy zde má velkokapacitní vůz Ategol, což je sanitka pro 8 pacientů a tady slouží jako zázemí pro celý hasičský segment. Chlapci se tam můžou schladit, odpočinout si a my je tam můžeme ošetřit v klimatizovaném prostředí.